můžu dát. Nevím, jestli se máme ještě o čem bavit, baby. Vysvětlím ti to, Patriku. Posaď se. Pojď, v pocený tantování. Nenahrávej to. Mrzí mě, co se stalo. Proč? Já to chápu. Hezčí, šikovnější a ty uprutý kamaše. Ale já s Vlasou Harapesem vážně nic nebyl. Byla to jen blbá náhoda. Šla jsem okolo, zakopla a... Podívej se, psali to v Blesku. A když to psali v Blesku, tak to musí být pravda. Přece by si to nevymysleli, to je nemožná věc. To není pravda. Já s ním nespala. Podívej se, já nejsem blbej. Mně je přece úplně jedno, jestli jsi s ním spala nebo ne, ale podle těch fotek jsi s ním normálně tancovala. A to je přece něco strašného, to ti nemůžu odpustit. Ne, tak to není. Já s ním vážně netančila. Měli jsme spolu natočit film, mohli jsme být slavný, ale ty jsi se musela zamilovat do Harapese. Tak dobře, líbačka byla, ale nic to pro mě neznamená, Páťo. Rozumím tomu, nedá se odolat. Ta jeho boule. Ne, chci se vrátit k tobě. Chci zase slyšet, baby, nesmí sedět v koutě. Do Československa už nikdy nepojedu. Vymažu si jeho číslo z telefonu a smažu profily z Facebooku. A líbím se ti. A i ten na amatéři.cz. Baby, já nevím, já jsem zklamaný. Jsem prostě uražený, jo. Pořád vidím, jak k tobě čuchal. Fuj. Odpust mi to, kulíšku. Kulíšku?